O Josh é giro, se Minecraft seria regrow. Minule jsme si tvořili nějaký slepičky. Takže si je půjdeme ještě nakrmit. No a já jsem ještě tady zkoušel ty včely a jak vidíte, už mi začalo něco plodit, takže jsou to žlutý včely a fungují na tenhle ten kaktus. Zatím máme jediný, takže doufejme, že to bude stačit, ale až budeme mít časem víc kaktusů, tak určitě to tady rozmnožím. No a máme tady ještě tyhle ty krásné slepičky, které už ještě ne. Něco. Myslel jsem si, že už porostly, ale takže ono už dávají vajíčka, takže jsou dospělí. A v čem je problém? Nevím. Jo, oni nechtěli opilí, oni... No jasně. Oni chtějí zrní. Jak jsem na to nemohl přijít? Ja. Hlavně, že jsem na to přišel už. Nebo ne? Ježiši, kam jsi šlo? Jo, chtěli. Zrní.
že ještě si jdu pro jedno obilí, nebo ne, sklidím políčko. A... Jo. Pojďte. Sem. Sem slepičky. Jo, takže už máme i peříčka, takže je to perfektní. Co to tady? Čeličky nám tady dá snášej a my se podíváme na další úkol. Life the world, takže na kravičky. Takže kůži, dropy, tyhle ty zatím vyrobit neumím. Ale doufejme, že se naučím vajíčko a sláma. Kůži taky nemáme, ale víme, jak ji si opatřit. Takže... A to je díky těmhle těm. Jeden kus jedna kůže a potřebujeme 6 těch. No a to je asi všechno. Jo a udělat zase ohrádku. Důležitý. Teď už nemusíme dvojitou, stačí. S jinými dveřmi. Já ještě uhlí, musím to napájet, musíme, když máme zatím jen tyhle ty kytky. Aha. Už v ničem je problém. Tady psali, že ano. Můžu to vyrobit, ale potřebuji alchemii. Alchemii se tvoří z
stojanu. Takže ještě si vytvoříme tuhletu věcičku. A tohle to jsou poslední dva, které máme. Doufujeme, že ty blazy nějak dáme dokupy potom. Podíváme se, jestli nemůžeme vyrobit. Blazeed a potřebujeme Ascent, Air a Fire. Air. Takže už i ten Air můžeme vyrobit. Skvělý. Aha, ono se to tvoří se dvou. No tak to ještě uděláme. Jíváme. Tak ještě jeden nám chybí. Nemáme ho někde. Tady je. Takže co k tomu potřebujeme? Mana, ingot a jeden token. Jo. A ten střelný prach opravdu dochází. No, vajíčko tam bylo, kobereček. Radši se podívám ještě jednou, takže jo, Essence Blaze. Nether cihly brown, regular essence nether. Máme tyhle ty kousky doma už. A essence blaze pouze jeden. Takže to nevadí. Začneme manuálně ukládat. Tak tohle to by spravili. Regular 32 hnědých rostlouk na prášek a i tohle to nám už mizí. Tu hnědou ještě budeme muset zajistit.
a nedr cihly. Kolik je jich? 32. Potřebuji 32 cihel. Počkáte, já to můžu tady z toho. Jo. No to nebylo tak složitý. Takže mám dva. Takže blazy. Jo, takže pírko. Bereček. Plákno, pírko. Jo, ty reguláry. Ty jsme si nevzali. Špatně. Tak ještě proměníme to železo a střelný prach. Je to tady. A já ještě musím vytáhnout baťušku. Hulku. Výborně. Takže teďka blazům už nic nestojí v cestě. Čtyři. A chybí nám oheň.
Dáme pro ten oheň ještě. Takže díky slepicím najednou, co jsme nemohli předtím vytvořit, najednou jde. To by mě zajímalo, kam to bude házet. Jestli bych tam neměl udělat blaze ray. To bude asi dlouho, velmi náročný, ale mít tady vozík a dojet na vedlejší ostrov, nebylo by to špatný. No a my jdeme udělat si průzkum semínka. Takže teď už máme všechny a můžeme tvořit toho opravdu nespočet mnoho věcí. Jedna jedna, pochopitelně vždycky nám to dává po jedničkách, ale máme tady připravený pro to jedno to skvělý políčko, u kterého není problém. Tady už to vysklo, ještě se podíváme na tohleto. Ta voda, jestli už je 100%. No, skoro je. Takže to můžeme zasadit a máme jedno políčko zase volný. A ten jeden kousek ještě pak doděláme. Dále to pak seču za kamerou, protože nebudu s tím tady zabývat. Jak to je? No výborně. Dáváte to víc, než potřebuji. Dám vám pak ještě ten kobereček.
Hej, hej. Málem jsme tam zapomněli růžu. Dobře, takže kráva. Teďka už můžeme dělat tu krávu. Alchemie. Ne, to není ono. Ale je to podobné. Alchemie katalyst je tady. Takže living, zlato, perla. A tohle je kámen 4. Takže kámen 4. 1, 2. Mana perlu. OK. Naštěstí to umíme, takže to není problém. Já házím poslední kousky tady. Aha, už chybí tenhle ten kámen. Vezmu jich 5, protože půjdu dělat. Perla a 2 tyhle ty. No a tohle to se dá vedle toho, ale tady nemám místo, takže to dám asi pod. To bude to asi. Teď se můžu pokusit to schnilé maso a už to jde. Výborně. A teďka nám už nic nestojí, aby jsme udělali tu krávu. Obilí, dropy, vajíčko. Pak ještě jednu uděláme. To tady jdu připravit tu ohrádku, kterou jsem si taky chtěl udělat. A tak pojď, vykosíme to. Thank you.
Ty mi nenecháš pokoj, že? Tak to myslím, že je dost velký. Takže nerozbitelnost, máme úkol splněný. Najím se, chtěl jsem se najít. Jo, takže tenhle ten úkol. Můžeme si vzít. Tak máme. Takže poslední runu jsme udělali. A máme si living, nebo tohle to jasně. A teďka máme udělat tyhle ty ruiny. Jo, a tady jsme udělali ten alchemist, takže slis. No a ještě kravičku. Jedno kráva uvnitř. Takže teď jich můžu mít kolik chci. No a zkusíme rozbít nějaký vajíčko. To bylo rychlý, 100%, to jsem nepředpokládal, já myslel, že tak zase budu tady fajtit spoustu a až udělám celou krávu, dvě tedy. To víte, že tu máte, tu máte, ne. Jsem rád, že mě nezabili tedy. No, to je asi hlavní. Máme krávy. Tím pádem máme mléko. Toto odhodím, batůžek si nechám. Tohle to taky můžu odhodit. Výrobky sem. A
tu slámu nemůžu takhle zahodit, ta už mi je trošku na nic. A když budu mít takhle balíček, tak můžu jít za nima. Ah, mám mléko. A mléko budeme potřebovat. Jsi plná? Že by to schytala ta malinka. Mléko je plná. Promiň, nemůžeš ven. Jsou tu. Netvoři, hned by tě zabili. No a vás. No. Výborně. Už se nám tvoří tady Modest Princess a další. Takže. Takhle to budeme muset vybírat, no ale vadí. Sundil si to v pohodě. No vajíčka taky jedou, to není problém. Takže v dnešním díle jsme se dostali hodně daleko. No a budeme moc víc otevřít, protože máme mlíko. Čeličky máme nový, víme, který se dají pěstovat. A není s tím problém. A ještě nám chybí ten analyzér, no. To ještě trošku potrvá. Rád bych do příště udělal, cože nám to tady, slajmíci nám to otevřelo, to je dobrý. Netopír, ten dává kůži, vesničan, ocelot, to jsou ty malý, co je tohleto, síček, ne, pavouk, Rybienka, neznám, Hobby Goblin, jo, to je ten ocelot, Ostlivec, Fallen Knight, Čarodějnice a zombie. Jo. Co jsem vlastně to chtěla, říkáte, dělat? Nedořekla jsem to. Začít s tím letím, protože tohleto slzy děsu a Strong Essence. Strong. A když se podívám, je to trošku... Když jsme měli mít všechno, máme všechno až na tehleten esenci experience. A ten experience, myslím, že je tady. Jo, tady. A musíme je získat přes tohleto, ale problém je, že na to máme už manu, máme. To máme, ale nemáme tyhle ty lávičky. Ale já ty lávičky nevím, jak získat. Protože Intelligent Drop můžeme získat jen přes tyhle ty memory modré. Nic jiného nejdou. Takže a centrifuga asi taky nebude nic.
centrifuga, válcovací mašina ještě jak potřebujeme. Bronzový ingot není problém a válcovací. Válcovací mašina. Potřebujeme blacksmith, to myslím, že máme. A dát tam blok aluminium. To jsme už nějaký úkol měli, blacksmith. To je kovadlina. Ale už jsme ji spotřebovali, takže bohužel. Tady je rozstavený hliník. A zase už se bude smákat, nebo já nevím. Tohle to už máme taky skoro vyexpený a někde tady ta desítka bude. Tady je ten vodní, který pěstujeme a já se beru tohleto potom ještě. To už jsem říkal, vím. Takže to je všechno. A náš první hliníkový blok, který bychom měli dát do šmit, do kovadliny a dělat, ale to se podíváme příště. Pořád děláme nějaký pokroky a příště to bude to samé. Takže díky, díky za follow, díky za komentáře, díky za rady, co dáte pod video a příště budeme dál pokračovat v sérii. Chtěli bych celou planetu zazelenit a to by byl náš cíl. Takže příště, čau.